Dneska ti ukážu troje různý míchaný vajíčka. Ty tři postupy měním podle toho, jak se vyspím a kolik mám času. Tohle jsou XXL vajíčka. Jako akcionář Čezu je mám se slevu z temelína. Tohle vlevo je klasický Elko. Máš dvě vejce a čtyři žloutky, sůl a peps a pořádně prošlehat. Buď mazané jako chleba a místo vařečky si vem silikonovou stěrku. Budeš u toho potom mnohem méně nadávat. Sporák na polovinu výkonu a zvolna vyškvařit pek. Na něj najemno nakrájenou cibulku a nechat ze sklovatět. Jakmile přiliješ vajíčka, pořád mícháš. Nezapomeň na okraje. Celý to představení s těma vajíčkama trvá 15 až 20 vteřin, a konzistenci si ladíš podle svojí huby. Dělej radši pomalejš a zvolná, ať z toho nemáš vajíčka, ale oše suchařípy. Druhý verzi vajíček já osobně říkám velká chuchle. Sporák zase na půl výkonu, rozehřát máslo a do pánové vyklepni tři vajíčky, jak kdyby si chtěl dělat sázený. Sůl a pepř asi minutku nechat zatuhnout. Kolem žloutku to ošolicháš a zase necháš tuhnout. Pak vypneš pánev, rozjebeš ty žloutky a ono ti to na tom zbytkovém teple hezky všechno zatuhne. Pošleš to na talíř, hladkolistou petržel nebo pažitku a vejce vzor velká chuchle jsou hotový. Poslední verzí jsou krémový vajíčka na francouzský způsob. Tři vajíčka a panák poctivý smetany. Pořád je to vyšlehej, ať na pohled nepoznáš rozdíl mezi žloutkem a bílkem. Jestli máš 9 kvaltový sporák, zapni čtyřku a rozehřej máslo. Nalij tam vajíčka a pořád míchej, míchej, míchej. Zabere to celý třeba 12 až 15 minut, ale budou to ty nejlepší vajíčka, který si kdy měl v hubě. Po 4 až 5 minutách ti to začne lehce tuhnout. Počkej ještě asi minutku nebo dvě, dokud ti silikonová stěrka na pohybu při pánvi nebude zanechávat takovýhle stopy. V tu chvíli přidej asi lžíci studeného másla a postupně ho tam rozmíchej. On se ti spojí s těmi vejci a budeš to mít krásně krémový. Pak vypni sporák a minutku to ještě dojít na neutrál. Tu konzistenci si zase ladíš podle sebe. Můžeš to udělat méně nebo víc. Nakonec ochutíš maldonskou solí a já je úplně miluji s parmezánem. Dej v komentářích vidět, jestli máš v této trojici nějakého favorita. Tak čau.